Ve čtvrtek 22. září se v oblastní nemocnici Příbram, konkrétně u urgentního příjmu, shromáždilo mnoho lékařů a sester. Jaký k tomu měli důvod? Probíhalo zde praktické cvičení traumaplánu. Což je takové organizační opatření, které se aktivuje v případě mimořádné události, kdy je předpokládaný příjem velkého počtu pacientů v krátké době do nemocničního zařízení. Nemocnice potom přechází do zvláštního režimu mimořádné události, kdy je hlavním cílem mít dostatečný počet zdravotníků na místě pro ošetření těch akutně zraněných, kteří přicházejí ve větším počtu. Omezuje se provoz plánovaných výkonů a plánovaných vyšetření, uvolňují se operační sály, uvolňují se lůžka, především na intenzivní péči a sestavují se speciální týmy, které se starají o pacienty, které přiváží záchranná služba z terénu, z místa neštěstí. Patří sem tým třídící, který pacienty na vstupu do nemocnice třídí podle závažnosti onemocnění nebo zranění, pak tým ošetřující resuscitační, který zajišťuje tak, aby se stabilizovali, pak tým operační na operačních sálech, který provádí akutní operativu a tým pro lehká zranění, který se stará o pacienty, kteří jsou zranění pouze lehce a jejich ošetření snese odkladu anebo je jenom nevýznamné. Cílem dnešního cvičení bylo vyzkoušet si především návaznost jednotlivých kroků, kdy personál v případě vyhlášení aktivace traumaplánu postupuje podle tzv. Poplachových karet, kdy každý člen personálu, nebo ne každý, ale ty členové personálu, kteří se zúčastňují toho traumaplánu, mají kartu, kde je jednoduše napsáno, co mají udělat a kam mají přijít. Dnes jsme si vyzkoušeli orchestraci celého systému, jestli ty karty do sebe zapadají, jestli opravdu lidé přijdou včas na ta místa, kam by měli přijít, jestli přinesou dostatek materiálu. A druhou věc, kterou jsme si vyzkoušeli, byl časový průtok pacientů nemocnicí v rámci jejich příjmu základního ošetření a odvezení na definitivní místo, kde budou buď operováni nebo uloženi na lůžka. Další cvičení budeme provádět zhruba s ročním odstupem. Samozřejmě data, která jsme ze cvičení teď nazbírali, budeme muset nejdřív zpracovat a řádně analyzovat, aby jsme, když tak systém nějakým způsobem upravili nebo vylepšili. Na traumaplánu spolupracovali s oblastní nemocnicí Příbram i studenti střední zdravotnické školy. Kdy viděli aspoň, jak probíhá cvičení a dozvěděli se, co znamená traumaplán. Nicméně spolupráce se zdravotní školou a nemocnicí je dlouhodobě velmi dobrá a řadu studentů známe i z jejich stáží zde, takže jsme byli rádi, že jsme je tady mohli vidět znovu a moc jim děkujeme.